Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal pamětník, historik a autor knihy Ústecko-Teplická dráha, pan Ludvík Losos. Dobrý den. Dobrý den. Já moc děkuji za to, že jste k nám přišel, vážíme si toho opravdu moc. Pojďme k té knize Ústecko-Teplická dráha. Ta kniha ještě fyzicky, ji ještě nikdo nedržel v ruce. Křest bude mít 12.12. Vy jste známý jako obrovský milovník již od raného dětství právě železnic i takových těch tramvajových drah a podobně. Co pro vás právě tahle kniha znamená? No, je to takový jako vyvrcholení několika letých jaksi představ a tužeb, takovou knížku teda vydat, ale v podstatě musím říct, že k tomu přivedl můj otec. Protože můj otec byl takový jako amatérský historik, on se zajímal prakticky o všechno a ta Ústecko-Teplická dráha ho svým způsobem strašně zajímala. On byl železniční úředník, že jo. Ta ho strašně zajímala. Když si vyšla o ní taková brožura od Bohumila Povolného, tu on si koupil. No ale ta byla samozřejmě poznamenána dobou, že jo. Ten se tam hlavně Povolný zabýval teda jaksi sociálními tedy vztahy, že jo. Tak. A byl to, prostě od té doby mě to zajímalo. Navíc jsem jezdil z Ústí do Mostu denně, že jo, po Ústecko-Teplické dráze a měl jsem nějakým způsobem zažitou, že jo. A když máte něco zažitýho, tak to ve vás nějakým způsobem je a prostě občas se to může i jako stát, bych řekl, takovým magnetem nebo momentem k dalšímu teda, bych řekl, zpracování toho tématu. Že? No a kdy se tedy zrodila ta myšlenka, že by mohla vzniknout takováhle publikace? No, ona se jako zrodila před asi, už to těžko mohu odhadnout, před kolika lety, ale nakonec mi k tomu přivedl tady ředitel muzea Michal Soukup, který mi si vlastně řekl, že by byl ochoten tu knížku nějakým způsobem podpořit a realizovat. Takže já jsem set a začal jsem teda jaksi velmi intenzivně na ní pracovat. Teď nevím, jestli se mám zeptat, kam sahá až historie té Ústecko-Teplické dráhy a jestli tedy skutečně i tam začíná ta publikace vaše. No, to je právě na tom strašně zajímavé, že ta historie té Ústecko-Teplické dráhy vlastně začíná v roce 1848, protože tehdy, že jo, tady jaksi bylo takzvané všeněmecké hnutí a odehrávaly se tady volby do takzvaného francouzského parlamentu. Tehdy prostě Palacký, jak známo, tu myšlenku toho frankfurtského parlamentu odmítl, napsal jim tam ten známý dopis, který je popudil, že jo, a vyjádřil se v tom, že Rakousko není možno takhle rozkouskovat v rámci teda jakýchsi těch německých představ, odtrhnout z toho z Rakouska jenom ty německé části. A to samozřejmě to jako tady v severních Čechách našel ten jeho postoj hodně odpůrců. Tady těch všech Němců bylo hodně, že jo? A jednou z význačných postav byl doktor Stradal, advokát z Teplic. Ten dokonce uspořádal v srpnu, sjezd v Teplicích na podporu těch voleb do toho frankfurtského parlamentu, ale výsledek byl, že ty volby v Čechách vlastně Češi je odmítli a v těch německých okresech se to moc neprojevilo a navíc rakouská vláda v tom neviděla žádný přínos, že nebudou si sami kouskovat stát. On se teda Stradala se to hrozně dotklo, ten český stanovisko a vůbec zmínky o českém státním právu a tak se stal takovým čechožroutem, jo, typickým. No a když v roce 1854-55 se tady už začala jevit jako potřeba nějakým způsobem řešit dopravu toho uhlí, kterého se těžilo v té době sice
jaksi málo, ale pořád ta těžba stoupala a problém byl ho dopravit někam, kde se dalo teda prodat. Že jo? To znamená ke státní dráze, do Ústí a samozřejmě do přístavu Ústeckého. No a ovšem na druhé straně ty doly ležely většinou na šlechtických pozemcích. Že jo? Ta místní šlechta, jako byl Nostic Rýnek, Kláry Aldringen, Westfalen, prostě jako měli představu, že by se ta železnice jim pomohla, ale neměli na to peníze. Jo? A nechtělo se jim teda do toho nějak jít. No. Enormní zájem taky měl o to teplický starosta Jon. Prostě bylo řada zájemců tu dráhu nějakým způsobem postavit, ale stát se k tomu neměl. Že jo? A nakonec teda se objevil Stradal s touto myšlenkou a začali teda razit. Ovšem Stradal v té dráze neviděl jenom ekonomický přínos, ale hlavně v tom viděl jako jakousi obnovu té všeněmecké myšlenky, že by ta dráha byla takovou baštou teda všeněmeckého hnutí tady. On byl v tomhle hrozný fanatik. Jo? Zajímavý, že on měl bratra, který byl velice jaksi oblíbený a talentovaný hudební skladatel, žil v krásný Lípě, ten se těchto těch rejdů všeněmeckých vůbec nezúčastnil. No a Stradal samozřejmě teda to, jaksi, protože byl směnečným notářem v Teplicích, viděl lidem do hospodářství, že? Do karet, tedy kdo jak co má, a rozhodl se tedy, že asi řešení nejlepší bude, když pro to financování ty dráhy získá německý bankovní domy. Že? Především tak se obrátil na Lipský úvěrní ústav a Drážanskou banku a ty skutečně jaksi byli ochotni poskytnout vysoké úvěry na tu dráhu pro stavbu. Tím pádem se celá ta věc stala, když majitelé koncese byli ti šlechtici, tak v tu ránu, jakmile byly peníze, tak se ta věc stala reálnou. Že jo? Čili dráha v roce 1856 vlastně založili společnost a v roce 1858 ji začali stavět. Že? A kdy byla postavena, kdy jel první vlak po téhle dráze? Vlak jel v roce 1858. Oni měli ze začátku dost problémy. Jo? Oni vjel, myslím, v září 1858. A odkud kam tedy přesně jel? No tak oni postavili dráhu především z Ústí do Teplic. Mm-hmm. Jo? To bylo dál už jaksi ty jejich, bych řekl, představy ze začátku nesahaly, protože splnilo to, že ty doly, které byly teda mezi Ústím a Teplicemi, měly teda zajištěnou v tom případě jaksi dopravu do toho ústeckého přístavu a kromě toho teda byla jaksi spojení, měli teda i lázeňští hosté, že oni počítali s přepravou lázeňských hostů natolik, že hned v první fázi si objednali 3 saloní vozy pro VIP cestující. Jo? Ty jsou strašně zajímavé. A protože tehdy jediné spojení do Teplic bylo dvěma liniema dostavníků, který odjížděli z Prahy z Kaprové ulice a přistávali v Teplicích u Zeleného stromu a ještě někde jinde. Jo. Ale byly to, no a ta samozřejmě přeprava těmi dostavníky, to nebylo nic pohodlného. Že? Proti tomu ta dráha, i když jak tak jela jednak mnohem rychlejce, byla mnohem pohodlnější. Že? Byla nějaká mezizastávka, nebo skutečně to bylo Ústí Teplice a byla to trasa, kterou známe dneska? Ne, tak tu, co, původní trasa vedla samozřejmě tedy z Ústí do Tuchomyšle, Chabazovic, Bohosudova, Trnovan a Teplic, to byly hlavní stanice na té stanice. A dlouho vlastně
dlouho v této podobě existovala, ale ztratila tu svoji původní jaksi trasu až teda v těch pohnutých letech 50. více méně 50. letech minulého století. Že jo? Musíme uvažovat, že to je maxim, už zase taky hromadu let. No a co všechno tedy v knize Ústecko-Teplická dráha mimo téhle historie ještě najdeme, nebo kromě tedy toho opravdu těch začátků, co tam všechno, na co se mohou fanoušci těšit, co tam všechno najdeme, co se dočteme? Na to budou fanoušci těšit, nevím, ono je to velice specifické, ale fakt je, že já jsem tu historii jako takovou, že jsem tu knihu rozdělil na dvě části. Jednak na tu samotnou historii, teda té dráhy, která byla velice pozoruhodná z toho, že oni od začátku teda více méně celá ta dráha ekonomicky žila z dluhů. Spravidelně si půjčovali na všechny investice. No a na část provozu, a ten provoz byl taky zajímavý, ten provoz byl velmi složitý, protože to byla jediná dráha v Rakousku-Uhersku, která měla 73 vleček. Jo? A těch 73 vleček, to byly ty vlásečnice, které tu dráhu napájily tím uhlím, že jo, výnosným. Proto se tak dráha stala vlastně zadu let monopolním dopravcem toho uhlí. Jo, a diktovala si tarify. No dneska samozřejmě ta dráha vzhledem k tomu dolování v oblasti teda Chabazovic třeba a už nevede v té původní, že tam v té původní trase. Rovněž taky opustila tu původní trasu v oblasti Ervěnic a Holešic. A dokonce v Rstmaně. Jo. Protože ale to všechno byly změny, které proběhly v minulém století. Těho. 50. až 80. let minulého století došlo k přestavbě v podstatě té dráhy. A kde všude jste čerpal ten materiál, ty vědomosti? Tak určitě. No, tak když chcete psát takovouhle historickou studii, tak musíte do archivu, to se dá nic jiného dělat, že jo. Ale vy jste i údajně čerpal z vyprávění pamětníků, kteří tenkrát jezdili touhle. No ne, to je náhoda, že jo. To, jak jsem jezdil tím vlakem, tak samozřejmě tam byli různý lidi, s kterými se staří, že jo, kterými se člověk dával do řeči. A já jsem si samozřejmě tyhle ty věci jako do toho do sebe sál, až to byly zajímavé informace. Že? Já jsem jezdil s takovým starým pánem, kterým v té době bylo určitě 70, byl to starý Mark Scheider, čili důlní měřič, který prostě celý život dojížděl z Ústí do Teplic. Jo? A když už nepracoval dole, tak dělal pro geologii nebo pro báňský úřad. A byl to navíc Němec, což bylo zajímavý. Jo, teda. No a co jste se tedy třeba dozvěděl zajímavého právě konkrétně od těch lidí, kteří jezdili tou dráhou? Jako jednak, jaký tam panovaly poměry. Jaký tam panovaly poměry? No, takový zvláštní, že jo. Oni přijímali jako průvodčí jako personál, že ho přijímali hlavně feldwebly, hlavně museli mít nějakou vojenskou hodnost, to byl základ toho. A ti se podle toho taky chovali k cestujícím, jo, takže na ně bylo dost často stížností. On říkával, že jednou byl svědkem toho, že nějaký pán v druhé třídě si zapálil, v nekuřácích si zapálil doutníček a ten průvodčí jako přišel s tím, že kouřit nesmí, on kouřil dál, tak on mu nějakou facku, až prý ten doutník spolknul. Tak tohle jsou takové historky, které jsem pozbíral prostě. A to se nikde nedočtete v archivech takovéhle zajímavosti. Nebo jako vyprávěl se vtip, to jsem se taky dozvěděl víceméně od někoho jiného, že na dráze, já to tam mám teda v knize, že na dráze jsou tři významné poutní místa. A sice Maria Šájn, tedy Bohosudov, Maria Račic, což je Mariánský Račice, a mutr Maria Pol, což byl největší nevěstinec v Rakousku v Ústí, který byl přímo naproti nádraží. Vešlo se všechno do té knihy, všechno, co jste pozbíral, všechno, co jste tam chtěl mít, tak je tam všechno?
No já nevím, jestli všechno, protože jak člověk něco takového dodělá, tak okamžitě se mu začnou vynozovat nový věci, takže je to více méně nešťastný, že to tam nezachytil, nedal. Víte, to, s tím se nikdy, jako nikdy nekončíte s něčím. Že jo? To je hozená rukavice, takže no, určitě je, ještě... No. Jde spíš o to, jestli jste musel i vybírat takový to, chtěl bych tam dát ještě tohle, ale už není na to prostor, už na to není místo. Taková ta selekce, jo, toho, no, že... No ta selekce je vždycky, člověk je takovým svým, jaksi, autoredaktorem, že jo, ale mně se podařilo tam dát vlastně všechno, co jsem považoval za důležitý, protože já tam mám, jak tedy ty... jak si bych řekl, historický údaje, tak samozřejmě vzadu těch technických, které jsou jaksi pro ten provoz zajímavý a které jsou velice málo známý třeba normálně lidem, že to nikde jako ne to. Jejich technická zařízení zajímavá, že jo, jako které měli například ta signalizace zvonková, která byla neuvěřitelně složitá a tím oni ovládali třeba ten provoz na těch vlečkách. To nikdo nevěděl, já jsem to objevil v podstatě náhodou. Takže my už jsme na to možná tak částečně odpověděli, ale přeci jenom, jaký význam měla tedy Ústecko-Teplická dráha pro ten náš region? No Ústecko-Teplická dráha měla v době svého vzniku teda ten význam zcela zásadní, protože ten region otevřela. Jo? A paradoxem je, že Stradal v tom viděl jaksi baštu teda, že jo, pšeněmectví, ale dráha, jak otvěřila ten region a rozvinulo se dolování, tak se sem valily samozřejmě pracovní síly z Čech, že jo, kde jinde si by se brali. A tak se prostě začala to okolí té dráhy počišťovat. Takže takový kopisty, že jo, Záluží, Dolní Zetín, Most, najednou se tam objevila velice silná česká menšina a ta volala po českých školách a byl konec, že jo. Kdy se tedy začala rozšiřovat ta původně jenom Ústecko-Teplická dráha? Kdy došlo k tomu, že vedla do Mostu, no, do Chomutova? No tak oni měli samozřejmě tu původní koncesi, si dali jako z Ústí až do Chomutova. Dokonce ještě dál k bavorským hranicím. To byly takový jako trošku megalomanský představy. Ale koncesi od ministerstva... obchodu tehdejšího rakouského dostali teda z Ústí do Chomutova s povinností, že musí prostě ty úseky postupně postavit. Že jo? Tak oni teda nakonec v roce postavili úsek teda z Ústí, teda z Teplic do Duchcova a Mostu 1870 a do Chomutova vlastně. Jo? Takže v roce... Právě v tom roce 1869 se začal stavět jaksi ten zbytek, že jo, postupně. Protože k tomu vlastně ta jaksi koncese nejen opravňovala, ale nutila. No a tím pochopitelně, no a samozřejmě, aby to ministerstvo jaksi nestačilo, tak ještě nutili k tomu, aby postavili druhou kolej, aby ji zdvojkolejňovali. Takže oni postupně potom začali zdvojkolejňovat, jo. Na to samozřejmě si vždycky museli půjčit. Jo. Oni měli takovou soustavu překlenovacích. Vydávali teda, oni si půjčovali tím, že vydávali, vypisovali akcie. Že jo. My jsme tady zmiňovali ty Teplice vlastně jako zásadní lázeňské město, to taky sehrálo v tom nějakou významnou roli. Ale můžeme třeba na okraji zmínit vlastně propojení i s tou Buštěhradskou dráhou. No tak Buštěhradská dráha samozřejmě měla svůj zájem trošku jiný, že jo? Buštěhradská dráha se snažila v podstatě z Prahy dosáhnout toho lázeňského trojúhelníku a německých hranic a skutečně se jí to jako podařilo, no ale pochopitelně se nechtěla vyhnout taky tomu uhlí tady z Pánve, takže dospěla do toho Chomutova, kde si zřídila poměrně velký nádraží a samozřejmě se dohodla s Ústecko-Teplickou na tom společném nádraží. Musela se dohodnout, protože jinak by
Oni vlastně tomu pak říkali takový provoz těch lázeňských rychlíků, protože to vlastně vedlo až do těch Karlových Varů, že jo? No, to byl právě, ano, a oni samozřejmě provozovali lázeňské rychlíky teda z Prahy, ale tady byl Ústecko-Teplická měla, jak si bych řekl, dosti výhodný kšeft, ale jo, s tím, že provozovala rychlíky, které z Berlína. Mm-hmm. Z Berlína se existovalo, že o spojení do Děčína a samozřejmě tedy ergo do toho Ústí, kde se teda dalo přestoupit na rychlíky, které teda jezdily jak do Teplic, tak i nakonec do těch Varů, protože prostě se buď v tom Chomutově přestupovalo, nebo byly kurzové vozy, které byly přímý. Ono to ze začátku tak jako moc nefungovalo, protože tam byl třeba problém v tom, že rakouský státní dráhy, nebo v Rakousku vůbec byl zaveden jiný systém brzdy. Byla vakuová a sací, jak se říkalo, kdežto Německo už mělo tlakovou brzdu, Westinghouse. Takže ty vagony nebyly plně kompatibilní, to se postupně muselo nějakým způsobem řešit. Ale nakonec v době rozkvětu těch lázeňských rychlíků, to znamená po roce 1900, už to všechno nějak fungovalo. To jezdil dokonce jako jídelní vůz, že jo, Pojďme do takových těch nepříjemných válečných let. Tam v zásadní roli předtím tedy plnilo opravdu, nebo to uhlí tady hrálo zásadní roli. Co se týkalo těch válečných let, tak tam mám takový pocit, že tam ty vlaky skutečně jezdily do Záluží mimo jiné. Nebo jak to tady fungovalo tedy za války? Jakou roli plnily ty vlaky za války? První války. No, zaprvé tady byl problém toho, že vzadu horníku odčerpala vojenská povinnost, takže tady byl problém, trošku klesla těžba, že jo. A to byl jeden aspekt. Druhý aspekt byl ten, že samozřejmě všechno se jaksi komplikovalo surovinově a dráha začala po tom roce 16, což byl takovej ten přelom, že jo, začala v podstatě přestala vydělávat. Jo. A v té době nastoupil nový ředitel, ten, který prostě se rozhodl, že dráze zase vrátí ten, jak si bych řekl, všeněmecký efekt a začal tu dráhu, jako oni si totiž mysleli, že tu válku vyhrajou, to byl největší omyl, a že když ji vyhrajou, takže budou to Rakousko, bude jenom závislý na tom, co oni jako, o čem rozhodnou, že oni počítali s tím, že by to Rakousko po té válce zničený jako trošku rozkouskovali, no a takže začal jako zase se začalo hodně tak jako němčit, že jo, zavedli si takový, jako on teď již za té války se v Čechách, že jo, generální štáb začal jaksi trošku tlačit, že jo, zavedli se vojenský poměry ve zbrojovkách nebo a víceméně nakonec si v tom válečným nebo válečným průmyslu. Bylo to, jako utáhly se teda ty zemeny dost úzce a oni si najmě teda, jak říkám, o to slibovali, že prostě, že to zase se vrátí do jakýchsi starých poměrů. Jenomže problém byl v tom, že oni už to hospodářství v těch posledních válečných letech vůbec nemohli udržet. A v roce 18, kdy válka skončila, oni končili se ztrátou. Oni končili už tehdy s 2milionovou ztrátou. Teda rakouských 2 milionů. To byly dost velký peníze. Letos máme kulaté výročí, slavíme kulaté výročí a to vlastně 100 let od zestátnění Ústecko-Teplické dráhy. Ano, ano. Co to tenkrát znamenalo,
to zestátnění pro tu konkrétní dráhu, pro tu společnost? Prosím vás, o tom zestátnění existuje takový mýtus, že byla jaksi postátněna skoro násilím, ale není to vůbec žádná pravda. Skutečnost byla taková, jak už jsem naznačil, v roce 18 stála dráha se ztrátou a před pomalu a další roky jaksi přes veškerou podporu československých úřadů, například oni přiznali i po válce takzvanou válečnou přirážku, aby vůbec ji udrželi nějak hospodářsky na nějakém úrovni. A vyjednali půjčku, republika ji vyjednala půjčku 20 milionů korun. Ale vůbec to nestačilo, prostě to dráha byla tolik zatížena těmi svými předchozími dluhy a tím, že přestala jaksi nějakým způsobem vydělávat. Navíc pro ten provoz byl pro ostatní dráhy, nebo respektive pro stát, pro ČSD velmi neekonomický, páč. Oni si účtovali za své vozy, jo? Čili ČSD, pokud převzala jejich vozy s uhlím do přepravy, tak jim musela platit za každý vůz docela slušný peníze. No a to se nikomu nelíbilo, že jo? A navíc teda, jak si už se začalo poukazovat na to, proč tenhle soukromý podnik se má nějakým způsobem sanovat ekonomicky, proč do toho stát má strkat peníze. Načež teda se rozhodlo, že stát prostě tu dráhu vykoupí. Čili ona nebyla zestátněna, ona byla státem vykoupena. A to zajímavé bylo, že ten výkup proběhl, oni využili koncesních podmínek původních, čili ty akcionáře vyplatili a žádný z těch akcionářů neprotestoval, protože v té době oni například Ústecko-Teplická dráha měla v Drážďanské bance rezervní fond. A teď si představte, že v Německu v roce 22 vypukla inflace a ten rezervní fond se jim vytratil, zmizel, prostě znehodnotil totálně. Čili oni opravdu byli před krachem. A zachránilo je to, teda ty akcionáře zachránilo to, že jim to stát zaplatil. Zaplatil jim to a nikdo ani nemrk. Kdo zval, byli němečtí nacionální poslanci. Ty udělali v parlamentě příšerný kravál, ale opravdu děsnej. Rozbíjeli lavice, zvali je, jako, protože furt měli představu, že ta dráha je vlastně teda takový ten germanizační projekt. Jo. Ale akcionáři byli zticha, protože ta koruna v té době v Německu měla skoro hodnotu dolaru. Zmínili jsme tady všechny tratě, které vedly, co se týče té Ústecko-Teplické dráhy. Zmiňovali jsme právě to Ústí, Teplice, Most, Chomutov. Jaké tratě ještě? Počkejte, Ústecko-Teplická dráha ještě postavila takovou paralelní dráhu z Ústí, respektive z Trmic do Bíliny. Že jo? Ta existuje dodnes, dokonce v moderní době byla zdvojkoliněna. Původně to měla být vlastně dráha, která vedla k Lobkovickým dolům v Bylině, jo, ve Světci. Dokonce tam ještě z Duchcova postavili takovou jaksi vlečku nebo spojku, která, na který nikdy nebyla teda veřejná doprava. Problém totiž u té Ústecké dráhy byl taky v tom, že oni původně platili daň jenom z těch kilometrů, co měli mezi Ústím a Teplicema, po případě Chomutovem. Ale z těch vleček, kterým říkali Flígelbánen, křídelní dráhy, neplatili nic. A to se rakouský fiskální úřad jaksi objevil a začal jim to zdaňovat. A oni proto samozřejmě si to hlídali, no ale nezbylo nic jiného, než to platit daně. A když jaksi v roce 1898 na tom byli finančně dobře, tak se rozhodli, že prostě proč mají jak si platit, proč daňovou zátěž by nějakým z těch zisků zmenšili, tak se rozhodli
v podstatě postavit tu severočeskou transverzálku, což byl projekt, který byl teda velice, který vycházel ze starých projektů postavit dráhu z Ústí přes Českou Lípu do Liberce nebo do Hodkovic nad Muhelkou, to byl tam, existovala spousta projektů. Jenomže oni prostě měli, to byl taky, a byl to mimochodem sen Liebigův, že jo, Liebig byl nekorunovaný král, že jo, textilního průmyslu v Liberci, velmi podnikavý, on byl taky předsedou správní rady a jeho touhou bylo dostat uhlí ze svých dolů, který měl v Teplicích a v okolí, do toho Liberce, jak si, co možná nejlevněji, tedy vlastním způsobem. No tak oni se rozhodli k tomuhle tomu docela odvážnému projektu. Tehdy na to přijali jaksi odborníka Rošeho, Inča Rošeho, který se projevil jako úžasně teda schopnej a pověřili ho stavbou té transverzálky. A on to samozřejmě stavil jako normálně, jako solidní, hlavní teda na žádnou lokálku. Stavby tam všechny byly jakoby, a samozřejmě ta solidní a samozřejmě ta stavba, ta dráha nebyla jako prostě ve svém úhrnu nebyla nějak výnosná, protože skutečně sloužila jenom víceméně osobní dopravě a přepravě uhlí do toho Liberce, jo? Mm-hmm. Když to teda zjednoduším hodně. A tím je strašně zatížila. Mimochodem právě s těma investice, oni sice na ten investiční účet, který si otevřeli na tuto transverzálku, potom si nakupovali lokomotivy i pro normální provoz. To Roše prostě jako prosadil, ale finančně to vyčerpávalo, až ta dráha byla prodělečná od začátku do konce. Jo, to se nemohla zaplatit. Na televizní obrazovce, pojďme se posunout dál, na televizní obrazovce tady vidíme přebal vaší knihy Ústecko-Teplická dráha, kde pokud se nepletu, je Teplické nádraží. Je to tak? Je to Teplická, je to budova Teplického nádraží, která se, myslím, že v letošním roce dočkala první etapy rekonstrukce, opravy. Proč zrovna jste si vy vybral to Teplické nádraží, tu budovu? To Teplické nádraží je symbolem trochu té dráhy, jednak jaksi od začátku bylo jako myšleným, bych řekl, středobodem tam. Oni se prostě rozhodli, že v nádražní budově současně bude i sídlo ředitelství, že jo, tak jej jaksi postavili teda trošku jaksi reprezentativně, že jo, už taky s ohledem na to, že to bylo jaksi nádraží v lázeňském městě, že se tedy čekalo, že taky budou i ty hosté přijíždějící do těch lázní náležitě jaksi uvítání, že jo, s nosnou stavbou. Tam byla ten celý ten interiér vevnitř, že jo, jaksi byl pojednán jako poměrně velkoryse. A navíc ta jaksi stavba té, nebo sloh té budovy, ten novorománský skutečně symbolizuje sloh, který si Ústecko-Teplická dráha pro té své nádražní budovy vybrala a držela si ho. Výjimku tvořila pouze severočeská transverzálka, kde už byly ty stavby od České Lípy nahoru v červených, koncipované jinak a byly v červeném neomítaném zděvu. Pojďme zmínit grafika vaší knihy Ústecko-Teplická dráha. Kdo stojí za grafikou? No, pan Robert Hochel, který se ujal, si zvolil z začátku pro mě překvapivý formát, ne tedy A4, ale ukázalo se, že je to dobře a navíc on tu knížku udělal velice půvabnou. Jo? Takže myslím si, že i to je svým způsobem jaksi takovým jako, jak se říká, korunuje dílo, že jo, i tohleto.
Dá se říct, že vy se díky křtu téhle knihy vrátíte na místo činu, protože kniha se bude křtít 12.12. neboli 12. prosince v budově oblastního muzea a galerie v Mostě, kde vy jste dlouhá léta působil jako ředitel. Já mám takový pocit, že vy jste byl vůbec jako historicky nejmladší ředitel této instituce. A ne dlouhá léta, jenom 7 let jsem tam sloužil, jak se... Ale můžu vám říct, ano, dá se říct, že zločinec se vrací na místo činu. Jak se tam budete vracet? S čím? S jakými myšlenkami? Nebo... Tak už, hlejte, v mém věku už jako člověk nepodléhá tak sentimentu. Prostě je to jako příjemný, že to muzeum je samozřejmě vypadá úplně jinak, je to jinde, jo, takže já k tomu já pořád vidím ty prostory a tu budovu toho muzea, kde jsem já pracoval, že jo, a to je zas mi drásá srdce, víte, protože já jsem s tím starým Mostem, který se mi tak vošklivil, když jsem ho viděl poprvé, já jsem s ním tak srost, že prostě já nemůžu tu ztrátu toho města prostě nějakým způsobem jako pominout a oželet, nemůžu. V jakém nákladu kniha vyjde? 2000 kusů. 2000 kusů. Zmínili jsme tedy 12. Je to velký počet, ale já věřím, že své čtenáře, své příznivce si najde. V 17 hodin mám pocit, že se kniha bude křtít, nebo že začne ten křest té knihy, celá ta velká krásná akce. A kde poté bude možné knihu zakoupit? Bude normálně na pultech knihkupectví? Prosím vás, tohle se obracíte na velice špatnou adresu, až to já nevím. Ale rozhodně ji bude distribuovat jednak vydavatel a jednak vydavatel se postaral o to, o distribuci do normálních knihkupectví. Takže... A můžeme zmínit vydavatele, tedy kdo je vydavatel? No, vydavatel je jednak Teplický spolek, že jo, jednak redakce Krušnohorských novin a ještě tam několik jaksi dalších podílníků, které teda si z hlavy tak přesně nepamatuju. Tak já to řeknu. Jo, ještě Česko-jizitínský spolek. A jinak samozřejmě velké díky patří statutárním městům Teplice a Most, obci Proboštov, obci Rtyně nad Bílinou, městu Krupka, obci Jeníkov a také městu Jirkov. Já doufám, že jsme to řekli všechno. A komu vy osobně byste chtěl poděkovat právě co se týče té nové knihy? Myslím, že všem, jak si bez rozdílu, podílu, že je třeba poděkovat všem, že vůbec dík teda tomu jejich jaksi pochopení se tu knihu podařilo realizovat. Co si víc může autor psát? Tak já vám moc děkuji za to, že jste k nám dorazil, moc si toho vážíme. Děkuji za to, že jste stále pořád tak plný entuziasmu, energie, že ještě stále, protože máte co říct, takže jste ještě ochoten se podělit o všechna vaše moudra. No a já vám popřeji samozřejmě hodně zdraví, děkuji. Hodně štěstí a spokojených čtenářů. No to je ano, to je důležité, děkuju. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl pan Ludvík Losos.